Tak tahle ta soutěž nám změnila poměrně hodně život, protože my jsme se přestěhovali nejdříve před rokem a půl do Paříže, kde jsem získal možnost od jednoho známého pobytu na 3 měsíce v jeho ateliéru, protože on odjížděl do Indie. A to byla úplně jako úžasná atmosféra tam, Paříž prostě na nás dýchala a byli jsme tam hrozně spokojení. A v tento čas já jsem vlastně začal pak malovat portrét Zuzky a přihlásil jsem to minulý rok na tuto soutěž. A změnilo se to hodně, protože jsme vlastně opustili Paříž, kde jsme měli velice dobré podmínky. A tady to vypadá taky jako hodně dobře, že lidi jako nám jsou otevření a chtějí nám pomoct. A jsme za to strašně vděční. Tak v prvopočátku vlastně, protože byla velikánská publikace ve všech vlastně novinách, tak se nám stalo, že jsme byli v Hyde Parku s Hinkem a poznalo nás docela dost lidí vlastně z novin, protože ono bylo nádherný počasí, bylo slunce a já jsem měla právě ty brýle. A oni úplně, Ježišmarja, tě odněkud znám, to je z těch novin, to Ježišmarja, ty jsi byla v Timesech, takže to bylo takový jako docela zajímavý. Určitě, já jsem vystudoval Akademii výtvarných umění a cítím tam hodně, hodně kořeny samozřejmě jakoby v českém umění a jsem za to strašně jako vděčný. Ale je pro mě hrozně důležité cestovat a poznávat jiné kultury, seznamovat se s jinýma umělcima, komunikovat v angličtině. Mám hrozně rád, když věci jsou zajímavé, pestré, různé. Jako nechci zůstat na jednom místě a jako čekat, co mě bude napadat. Prostě chci vidět, co se děje jako ve světě a hrozně mě to zajímá a jsem strašně rád, že žiju tuhle dobu, že je to možné to cestování a poznávat novou kulturu. Czech origin, or should I say Czech artist, but he lived in Paris. PPP Portrait Award for Young Artist. It's amazing, you know, from this wrong knock at the door, he then won the BP Portrait Award, and now we're here. And we said, who knows, in years to come, it could be a really famous painting. I mean, you know, hopefully he will become, his career will become really successful. Naší snahou je samozřejmě podpořit české umělce, protože jsme rádi, že Evropa je bez hranic a lidé, kteří něco umějí, mohou jít tam, kde si myslí, že mohou nejlépe uspět. A lidé jako je Hynek, kteří vlastně při svém prvním nástupu už získají cenu, samozřejmě mají výbornou šanci se uchytit. Čili pro Českou republiku to samozřejmě důležité, i když za 300-400 let si možná nikdo nebude pamatovat, odkud ten Martinec přišel, ale v tuhle chvíli je to pro nás velká radost. Wonderful. They can't tell.